Se raduje. No to, no to je pěkný tady, to je. To asi nestihneš na to. No, ona se tam jen podívá, to malý, ale. Ježiš. Takže no, aby na ně nevlíčila. A jsem Peťo. Tak ona jsem říkala, že kdyby tady se podívala. No, to se pořád tady. Jo, Žešivý. Žešivý, ty jsi blázen. Ještě když jsi jít za svět, ale, děvčata, jak nejde, no? Já jdu.